A tam musíš jít dřív, jo, své vole. To je ono. Jiří Zrata, odpání za vrátky domácí Karim. Nevím, co se taky nerozběhne, vole. Ale já mám.
Joši, co vy tam děláte, vole? Thank you.
To je bystrozraké. A dojeď ho, kurva. Martine, ty vole. Dojeď ho! Kurva. Proč bys to dával?
pro to. Pláč. Tam nikdo nemá odražené, vole. Ty vole, Romane, jsi dneska hrozné. Thank you.
69. minuta, branku hosti. Voráč, ta utkání 1-9. Moje kurva.
75. minuta Franku Hostí. Dvoráčka utkání 1-10. A tak ho Mojcku kurva dojeď. Ale už mu to jde. Thank you.
byl tam. Co chcete? Tady se na něho nedívej, kurva, Joncu! Piče. Skakuje na piče, vizor. Okay.
Čale hraj. Ty vole, co chceš? Šemelo. Baro, bacha, ať jde. Ha ha ha.